k naší království velitní. Ještě, že jejich veličenstva mají tolik dětí. Na shledanou.
Babička umede všechno nádobí, tati. Jo, vy jste takovou hodnej, takže ti děti nezlobí. Ne, až na malou Mírku nezlobili, tati. Tak dobrou noc, Alenko. Dobrou noc, tati. Alenko. Ano, tati. Máš ještě tu rybí kostičku? To víš, že mám, tati. A opravdu si nezapomněla, že je čarovná. Opravdu ne, tati. Dobrou noc, Alenko. Dobrou noc.